Amerického vojáka, který se vracel do Ameriky, jo, tak koupil Plymouta. Já jsem to říkal tomu Martinovi, jak to řekli těm kutům. Podle mě on měl Tak už se postavil, ale tím směrem, víš, takovým směrem, aby mohli... Oni by to mohli vědět, my bychom mohli dojet tady a může prostě dojedeme na náměstí a náměstí my prostě můžeme, jak budou pevnit. Větší odstup, já mám motorku, protože to nikdy tak nebrzdí jak auto a i když jsou tam kotouče, tak já jsem na to opatrný, aby se to dalo dobrzdit. Ano, s tím zastavením to je fakt. Který rok? 1901. To jsem myslel, že jste řekl ještě bomba. Mladší. A oni to začali vyrábět ten Laurin 1899, tohle to už je po dvou letech výroby. Vidíte, já jsem to věděl, že to je ještě čas. Tahle ta už má co si... výrobní číslo 576. Ano. Já jsem to zakupil a už nebudu točit. Natočím se to. Já bych to nevím, mám to samotné. To velice tady. Tohle co může, hlavně mě uhní. Stačí mi zrazit růzí. Je taky šereno, ale a to oni si domluvají před, které se mají ten.
jasně, no, to je výhoda elektromotoru, že má okamžitě velká účinnost. No. Thank you.
Vypínám.